lidi, vítám vás z 21. našeho prvního dílu ze hry Mount & Blade. Je to série, která nahradí sérii Skyrim. No a protože Skyrim je roztřesený na YouTube a to všichni víte, takže začneme novou hru. Dodabovávám to, protože jsem si prostě nezapnul mikrák, takže strašný, no. Takže budeme vysloužilý voják, teda náš otec bude vysloužilý voják. My jsme byli pážetem šlechtického dvora. Ano. Pak mě v mládí potkala velká změna a stal jsem se panošem. No tak, klikně na to, dobrý. To všech si bude postavit na své vlastní noje a stát se dobro osobním pomsta a ztráta milované osoby. No, tady ty dvě věci by byly docela pěkný, ale ztráta milované osoby, jakože mi třeba zabili manželku, ale dáme si osobní pomstu. Stal jsem se tady dobrodruhem. No a dáme si to asi realisticky. No určitě realisticky. No tak, realisticky, tak. No. No, samozřejmě, že budem sir, jde 27. No. Investujeme ty první schopnosti asi do síly. Přesně tak. Aha, tak i do charizmatu. Velení máme na trojce, což je docela dobré. Ale ze začátku jsou důležité železné svaly. A moc s ním to. A mistr se zbraní. A tak já si dám teda... Chtěl jsem si dát trenéra, ale trenéra taky nemůžu, protože to už jednou mám. No. Tak. Jsem si dal nakonec vězení. Tak. A naflákal jsem si to do jednoruční zbraní a no dáme si to ještě dolů. Kostřelby to je jeden bod a můžeme pokračovat. Takže. Asi... Teď se vybere nějaký to, vousy, mrkneme nějaký vousy, který tam jsou, já vím, že to možná zní trošku nepřirozeně, ale fakt to dodabovávám, takže se snažím. Teď vlasy. Chtěl bych být takový, říkal jsem si, že bych chtěl být takový starý, ale nakonec se rozhodl, že ne, že budu teda mladý. Budu mladý a budu mít takovouhle bratku. No, vypadám trošku zhuleně, ale jak to nevadím. Takové hnědé vlasy, no. Jo, docela zvolení, no. Tak to je jedno. To je teď momentálně jedno a jsme už veřem. Takže pojedeme verbovat. Se jenom podívám, jak dlouho to má. No, asi to chvíli bude mít. Nikdo se ke mně nechce přidat, ale kořisníci pojedeme vysekat. No, nebojíme se vás. Teda nebojím se vás. A už jedu. Din. Mám štít. To je dobré. No, taky pojedeme vysekat pár vetešáků nebo naháčů. Nebo... No, jak co to? Asi pár. To. Teď jsem udělal takový gesto, jako seknul jsem, jako pojďte, já vás rozsekám. Jasné? Tady jsou. Jsou tady. Házej kameny. Kameny zase. Jednou jsem dostal, výborně. A vykryl to. Vedle. A zlepšila se mi dovednost, to je super. To se mi ale bude zlepšovat často, takže já to vždycky nebudu říkat, že je super, no. Teď se znova zlepšila. Jej, posunul jsem si sluchátkama, tak. Tak jenom rozsekat. A tak, trev se. No. Štve mě to, že jsem si ten mikrofon nezapnul. Počkat, mám ho zaplay? Mám ho zaplay, dobré. To by byl docela fail, kdybych ho měl vyplay teď. Saka, ale když na těm nevím, tak to video nebude zas tak dlouhý. No. A tak to je jedno, je to první díl. Musím taky zkusit, jestli se vám to líbí. Já teda doufám, že se vám to líbí. No, není to lepší, protože to moje mám vlastně i jakoby k nohám, bonus. No, mám lepší meč. Tak a jedem dál. Do... Sumbuji. A tam možná navrbujeme, myslím, pár vetešáků. Prvního jednoho vetešáka. Vidíme kořisníky, tak jdem vysekat. What's this then, eh? Tak. Tohle bude Rudolf, ano.
Máš první vetešák, Rudo? Omlouvám se, že říkám vetešák, ale koukám na jednoho lesplayera, který taky tomu říká vetešák a prostě jsem se na to tak zvyknul, snad vám to nebude vadit. Já vím, že je to trošku kopírování, ale snad to nebude vadit. No, no, hele, tam jsou, málem bych je přejel. Kdyby jsem si jich nevšim. Rintin, tak, sek. Sek pod číslo 2 netrpil, sek číslo 3 taky netrpil. Tak, teď dostaneš. Dostal, ale nezabilo to, teď dostaneš ty, tak jsem se netrpil. Tyjo, je to taky zvláštní debavávat to video. Ale ne, budu to dělat častěji. Jenom fakt, když si nezapnu mikra. Takže jinak. Jinak nevím, no, proč jsem to jenom dodabovávat. Ne, můj vetešák. Evo, spíš můj branec. Výborně, Rudolfe, poradil jsi s ním jako machr. To je dobře. Vezmeme si čapku. Vlněnou čapku. No. Tam bychom mohli dál do tady smáš. Ale já tomu budu prostě říkat, tady smáš. Co? Ani jsem si jich nevšiml na mapě, ty jo. To vím, že jsem se docela lek, ale je jich jenom 5, tak je pojedeme s Rudolfem vysekat. No jo. Ano, jsem sexy, s vlněnou čapkou, takovým vedru, nechtěl bych. Tak bych nechtěl. Jo, nechtěl bych. Taková čapka. Fakt sexy jako, ale nechtěl bych. Nechtěl bych. No, zatím sekám docela dobře. Teď jsem se dvakrát po sobě netrfil a je to je špatné. Sek. Já se jenom mrknu, jestli nahrávám zvuk. Ano, nahrávám. Dobré. Nahrávám zvuk. Teď mi tady vyjel Skype, ale vy to nevidíte. Tak. Nic nechci. Tak, a teď můžeme jít do tady smáše. Samozřejmě, že to není tady smáš, je to tat saméš. Jo, tat saméš, ale já tam prostě budu říkat tady smáš. A s 4-4 tohle vyhrám. Teda byly tam 4. Já si myslím, že jsem tam viděl 4. Už je víc, už to roste. Skoro 8 minut, to už je skoro v půlce videa, já nečekal, že to bude až tak krátký. Příště si hold musím vzít se mobil a musím to sledovat, tak to bude dlouhý. Já nechci takhle krátký díly, ale tak projednou to. To nebude vadit první díl, takže zrovna už zjistím, jak se vám bude líbit, nebo to. Jako mě se to neuploaduje ani na Renderu nějak extrémně dlouho. Takový půlhodinkový video se mi uploaduje půlhodinky a renderuje tak, nevím, 20 minut. Vyhráli jsme, výborně! Tak. Kameny, nechci. Ale někdo je připraven na vylepšení? Výborně. Vyšáci. A tak já jsem připraven na vylepšení. No jo, málem bych na to zapomněl. A zvýšíme si sílu a... Co bychom se zvýšili? Asi na sílu k napnutí luku. Pardon, musel jsem si prknout. No, než to více furt rodně. Tamhle letí můj pejsek. No. Tady už jsem byl vlastně. Tak a pojedem do Rduny. Rduna? Horští bandita 16. Nebo já nevím, půjdu je vysekat? Ale jo, půjdu je vysekat, jdem do nich. Nedám ti nic jiného než jak chcel. Tak uvidíme. Na ně, Rudolfe a spol. Nikde nevidím. Ale ne, už je vidím. Slyším dusit koní. A dusit koní nikdy nevěstí nic dobrého. A koní mají teda docela dost, což je špatné. Budeme muset vysekat, no.
No ano. Nechte moje bojovníky, jestli se tomu dá říkat bojovníci. Nechte mi rudu golfa. Výborné, postupu na úroveň 3. To jo, tak tohle živo mi zabilo. To je hodně blbý, ale dobrý, zabilo mi to plně. Fik. Sakra, tak nic. Ještě vzadu je tam hodně přišelců. No jo. Pojedu trošku vysekat tam ty lučišníky vzadu. Ne, jeden náš bojovník upadl do bezvědomí. Ale teď upadl i druhý. A teď zemřel náš pěšák. No a už jsme ani zbyli jenom jim. Tak jedem vysekat. Poprosíme tady všechny. No. Ty nestřílej do mě, já radši umřím. Tak. Ty taky. Pro tebe platí to samé. Tak jsem se ale dobrý. Naštěstí mi to nebylo žádný hit. Tak jo. Jdem do nich. Jdem do nich. Úroveň 4, výborně. Ta úroveň se vždycky hodí. No tak, pojďte, pojďte. Nevím, jestli jsem na začátku říkal, že tato série dostupí Skyrim. Vlastně, co to říkal, protože že jo, Skyrim je roztřesený, takže jo, tohle série bude muset zastavit, ale já si jsem to říkal. Já doufám, že vás i tady to série bude bavit, stejně jako pár lidí docela bavil Skyrim, co jsem koukal. Je mi líto, ale prostě je to roztřesený a dokud to nevyřeším, tak hold, nebudu to dál nahrávat, no. Nevím, jestli je to mnou, nebo jestli je to YouTubem, fakt nevím, ale doufám, že tady to už bude v pohodě. Myslím, že by tohle mělo být. Tak, zhodneme tady to. Kolik jich ještě zbývá? A, vyhráli jsme, myslím. Ano, vítězství je naše. Přišel jsem o všechny. Slabší štít, potažím kožešnou, no, Halcyon. Vidíme, jestli je to lepší nějaké šípy. Omlouvám se, musel jsem zívnout. Kruší kožišinové bodky. Ano, mám helmu, výborně. Můžu zahodit tu šapku. Čapku. Halcyon. No. Asi ne. Asi ne. A někteří vás jsou připraveni na vylepšení. Moji dva vetřáci. Nebo respektive jeden je připraven na vylepšení, což je super. A já jsem taky připraven, takže si zvýšíme sílu. A inteligenci. Trošku. Slyšíme si teda železné svaly a mocný útok. A jestli můžeme něco? Aha, na mistra se zbraní potřebujeme pohyblivost. Budeme taky muset trošku tunit pohyblivost. A dáme si ošetřování ran, aby se nám jakoby družina rychleji léčila. Tak, slyšíme si jednoduchými a lukostřelbu. Tak, a pojedeme dál do Rduny. Olala, olala, tady jich je. We'll have a fun. Tady jich je, ale snad to nebude tak hrozné. No. Tady mám jednoho bojovníka. Nikde nevidím, ale, koňáci, jo? Tak zase přijeli na koních, což je nemilé, ale... My je vysekáme. Vysekáme všechny. Ano, ne, musíme zachránit svého bojovníka. Sakra se jiný jako. Nemůžu se poškrávat. Nemůžu. Mám tady pití, takže já se napiju s dovolením. Napil jsem se. A já pokračujem. Tak jo, další mrtvej, než se bojovníkem. No. A fik. Dobrý.
já jsem vůbec zapomněl, že mám vypnutý mikrofon. Ne, no. Ne jako teď, ale předtím jsem měl. A to bylo blbé, ale jak. Nevadí, nevadí. Vem to čert. Drž se, bojovníku. Drž se, já tě zachráním. A tak už to dobře. Pátá úroveň. Super, jde to rychle. Jsme úroveň 5. Tak pojď. Tohle by mělo být všechno. Ne, ještě je tady jeden. Ještě je tady jeden. Tak jo, pojď. Tak fik, vypadněm. Výborně, tak jsme vyhráli. Tak, bylo jich 9. No, je o něco lepšíší, takže já si ho rozhodně vezmu. Asi si ho vezmu, ano, vezmu si ho. Tak. A jsou tu teda další, tak půjdem nejdřív vysekat tady ty. Ne. Se já tady podívat. Vím je vysekat. Vidíme krásné slunce. No, stromečky. Všechno je pěkné, ale kde jsou? Aha, tamhle jsou. Přes letošáků. Za nula, teda tomu, kde hraju já. Já říkám, tomu jsem značně pokročilý. Můj cíl je dobít, je spojit se se svádí teda, což jsou takový ty oranžový kopí verbe, a dobít s nima postupně celou zemi. Chtěl bych začít modrejma, ale uvidíme, s kým budou válce. Uvidíme. Vidíme? No. A vysekali jsme, tak výborně. Tak jo, jsem mrtvý. No. Tak. Ještě jedny. Tak. A jdeme. Vystřelíme tak na látkově, slunko. Trefíme. No, zdá se, že? No, opravdu. Kde jsou? Aha, objeli jsme mě zezadu, no. To bylo tohle. Jdem na nich. Na letešáků. A nejdřív budu vysíkat tady ten učištěk. Úroveň 6, to je super. Já jsem si vlastně nedal schopnost k tomu úroveň 5, že? No. Sakra, padni. Tak, jdem na ní. A další. Další na země, teď stačí už jenom dořasit tady. Tohle byl přímý zásah. Tak, umři. No, jsou tady, tady jsou. Tak, umři. Ještě tady, tady. Takhle tady půjde. Tak, umři. Dobré. Je po něm. Dlouho ještě to bude trvat? No, no bude to mít zhruba tak 25 minut, tak možná ani to ne. Kratší díl? Tak. No, 5 vojáků, už se to netka rozrůstá.
pojedem do Škuru. Tam navrbujem další vojáčky. Tak. Jo, jo, 4, dobré. Je nás kolik? 12? Hm? To je slušné. No, a už se asi blížíme ke konci, myslím. Myslím, že se blížíme ke konci. Takže já bych sem se s vámi rád rozloučil. Určitě lajkujte, komentujte, odbírejte, popřípadě dislajkujte. A když už napíšete dislike, tak teda napíšete, bože, dáte dislike, tak řekněte, proč jste dali dislike, jo? No a já se teda s vámi loučím, samozřejmě u Skyrimu jakž tak chápu, proč asi dáváte dislike. Nebo není tam dislike, ale jako proč by někdo dal dislike, že jo, protože já bych asi popravdě taky dal dislike na takové video, kdybych viděl. Je to hnusno, co jsem s tím Skyrimem tam předvedl, nějak jsem to zdrmolil, nevím čím to je. No, takže já tady ještě jednou doufám, že se vám video líbilo. No a ještě si asi teda zajedem do tady té vesnice. Jen navrbovat pár vojáků. No. Tak jo. Pár vojáků. Výborně. No, takže já bych se teda už s vámi rozloučil. Vlastně já už se loučím tady. S vámi. A vy to neslyšíte? No, už jsem teda řekl všechno, co jsem chtěl říct. Tak jo. A alou.